Ahoj, mé jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Stá zahradní minigolf a dneska jsem si pro vás připravil novou videorecenzi hry Hogbrouch. Hra Hogbrouch nebo její videorecenze byla možná vůbec první videorecenze, kterou jsem natočil k nám na náš YouTube kanál. Takže tohle je aktualizovaná verze, tak jak teďka hru děláme. Řeknu vám něco k pravidlům, tak pojďme na to. Hru Hogbrouch dodáváme ve dvou provedení. Jedna je, který my říkáme na cesty, to je tady v tom bavlněném vaku. Super na tom je, že prostě ten baťoch takhle vezmete. Je to to provedení, který budete hrát s kamarádama, třeba v parku, nebo rozestavíte rychle. Je tam, kromě toho bavlněného vaku, tam jsou dřevěné kolíky, těch tam je celkem 7, ze kterých se staví ta samotná dráha. Potom tam jsou samozřejmě obruče po 4 barvách, to znamená, můžete hrát se 4 hráčema, anebo ve 4 týmech. Každý si vybere jednu barvu a můžete jít na to. Všechno v tom bavlněném vaku. A to druhé provedení, který já spíš doporučuji na pevnou instalaci, to znamená, třeba máte velký školní pozemek nebo velkou zahradu, tak je to provedení, které můžete vidět tady přede mnou. To je velká dřevěná tyč, 1,50 m vysoká, označená tou žlutou barvou a jsou k tomu i větší obruče. Ty obruče pro obě dvě hry jsou plastový, máme speciální typ pro tady tu hru, aby to bylo vhodné pro správné hraní hry Hogbrouch. No a pokud vás zajímají pravidla, tak ty jsou hodně jednoduchý. Vlastně stačí, abyste tady z těch kolíků nebo z těch velkých pro tu provedení hry naven udělali dráhu. Ty vzdálenosti mezi těma jednotlivýma kolíkama můžou být libovolně dlouhý. Je tam v tom balení hry na cesty je 7 kolíků, takže mezi tím uděláte 6 dráh. Navrhuji, udělejte první tu dráhu, třeba kratší, jenom třeba 10-15 metrů, ale mezi těma dalšíma kolíkama udělejte třeba 40-50 metrů. Není to teda tak, že stojíte na místě a házíte na ty kolíky ty plastové obruče, ale vlastně procházíte to hřiště. Proto tam je ten nápad z toho golfu, kdy vy vlastně u jednoho kolíku začnete, obejdete takhle celé to hřiště, to, co vám ta vaše plocha dovolí a vrátíte se zpátky na začátek. Pravidla jsou opravdu hodně jednoduchý. Super na té hře je, že hod obručí zvládnou i malí děti, nemusíte se vůbec bát, nedojde k žádnému zranění, protože ty obruče nejsou vůbec nějakým způsobem nebezpečný. Takže doporučuji tady tu hru, pokud budete ji brát třeba s kamaráda, s malýma dětma, do školek nebo do škol, zkuste, uvidíte, že se vám bude líbit. Myslím si, že se nám to hodně podařilo a pokud budete mít jakýkoliv dotaz, pište, volejte, mailujte, jsme vám k dispozici, řeknu téměř kdykoliv. Já se budu těšit na vaše dotazy a samozřejmě se budu těšit u další videorecenze. Moc krát díky a ahoj.